V budoucnu možná budete potřebovat pouze žádná celá 0,1 bitcoinu k tomu, abyste byli dolaroví milionáři. Zní vám to jako sci-fi? Mně určitě teda jo, ale když se podíváme na bitcoinový graf od počátku jeho existence, tak už to zase až takový sci-fi rozhodně není. Všechno je to pouze o dlouhý perspektivě. Jo, tady v kryptoměnách všechno je dlouhá perspektiva. A samozřejmě není to finanční rada ani doporučení, díváte se pouze pro zábavu, dělejte si vlastní výzkum. A pojďme se podívat tedy, o čem se tady mluví, o čem se budeme bavit. Když v dnešní době máme březen, půlku března roku 2021, nákup 0,01 bitcoinu vás bude stát kolem $500, což je kolem 10 000 českých korun cca. A když se tedy podíváme na současnou distribuci vlastně bohatství celosvětového, tak díky tomu, že Bitcoin je deflační měna, má omezené množství mincí, které se vytěžejí, tak teoreticky se můžeme dostat v budoucnu k té hodnotě, že 0,01 Bitcoinu bude mít hodnotu 1 milionu amerického dolaru. Podle Credit Suisse Global Wealth Report 2020 v současné době máme 51,9 milionů lidí, kteří, myšleno na celém světě, který mají majetek vyšší než 1 milionu dolarů. Přestože to reprezentuje pouze 1% světové populace, mimo jejich děti, tak tyhle ty milionáři vlastně celkově 43% světového bohatství. Jo, tohle to spousta z vás jo, zná, že prostě žijeme vlastně de facto v té pyramidě. A když tedy uvážíme, že k 1. březnu 2021 vlastně počet mincí bitcoinových byl něco přes 18 milionů 600 tisíc a stále zbývá vytěžit 2,37 milionů mincí. Během 10 let vlastně ten počet mincí dosáhne 20,6 milionů, neboli 98% z celkových 21 milionů coinů, mincí, který vlastně se vytěžejí až do toho roku 2140, tuším. Následně budou vlastně všechny mince vytěžený, což je ještě daleko v budoucnosti. Takže ještě jednou si to říct, během 10 let bude vytěženo 98% všech bitcoinů. Ovšem, když odečteme 1,9 milionů coinů, na který nikdo nešáh přes jednu dekádu, protože máme zde spoustu lidí, kteří to drží už přes 10 let a budou to asi držet dál. Určitě ne všichni, ale valná většina z nich. Tak se dostáváme k 19,2 milionů bitcoinů, které jsou k dispozici pro všechny světové milionáře. A to nám nechává 0,37 bitcoinu na jednoho milionáře a to se týká, to je ještě plus všechny ty mince, které se teprve vytěží. Dále zde máme bitcoiny, které se nepohnuly 5 nebo více let a když bychom předpokládali, že ty majitelé ztratili svoje privátní klíče, že už se k těm bitcoinům nedostanou nebo na ně zapomněli, i to si myslím, že je v dnešní době možný, tak nám zbývá 14,57 milionů bitcoinů, který bude k dispozici pro akumulaci. Při tomhle scénáriu, při této možnosti,
Vlastně každý z těch světových milionářů může vlastnit pouze 0,28 bitcoinů na jednoho milionáře. Jo, takže tím se to snižuje, bitcoinu se ztratilo spoustu a už se k němu nikdy nikdo nedostane, pakliže nenajde ty privátní klíče. Možná tedy v budoucnosti bohatí lidi budou bojovat pro 0,01 bitcoinu, jo? Což zní neuvěřitelně jako za dnešní cenu si může tohleto dovolit stále relativně velké množství lidí, samozřejmě ne třeba v třetích, takzvaných třetích zemích, třetím světě, ale v Evropě, v Severní Americe plus v určitých částích Asie, prostě stále 0,01 bitcoinu je dostupný, a to se týká i lidí v České republice, jo? Samozřejmě ne všichni, ale valná většina si může dovolit zakoupit 0,01 bitcoinu. Dále k těm, když se podíváme na ty milionáře, tak plus k ním, dále zde máme 590 milionů lidí, kteří dosahují, jejich majetek dosahuje ke 100 tisícům dolarů. A tyhle ty lidi určitě, valná většina z nich, můžeme s nima počítat jako potenciální hodleři, majitelé bitcoinu, který budou chtít prostě se účastnit toho trhu. Když to tedy sečteme, tak jo, tahleta teorie vychází z toho, že do toho bitcoinu budou ty nejbohatší a pak ty hned pod nima, jo, prostě když tady vidíme tu pyramidu, tak to ty, co jsou vejš, ty mají vždycky větší přehled, co se děje, a vždycky se zajímají víc o svoje peníze, než ty, co jsou níž prostě. Jo, to se týká finanční gramotnosti, to se týká informací, to se prostě týká všeho, a oni si můžou, i kdyby tohleto celý nakonec, i kdyby celý Bitcoin se během 10 let vypařil, tak furt tyhle ty bohatý do něj dají určitý malý prostě procento svýho kapitálu, protože si nerisknou to, že jim to uteče. Oni prostě budou diverzifikovat, do různých aktiv, jo, do zlata, do stříbra, oni budou diverzifikovat do bitcoinu, a tady jsme u toho určitě, valná většina z nich, určitě ne všichni. Máme tu třeba takovýho, jako je Peter Schiff, který asi do bitcoinu nikdy nic nedá, ale valná většina z nich do toho bitcoinu něco dá prostě. A na tom je postavená tahleta teorie, protože těch, co jsou bohatý, je vždycky podstatně méně než těch, co jsou chudý, a z toho se to dá relativně takhle přehledně vypočítat. Prostě čísla nelžou, pakliže se stane to, co se tady píše, tak z toho vychází to, že tedy si to zopakujeme, 0,01 bitcoinu při dnešní ceně, která stojí 500 dolarů, tedy cca kolem 10 000 korun, způsobí to, že za cca 10 let To bude vlastně jenom top 13% lidí. Bude to velice lukrativní pozice. A stručně řečeno, ta pozice bude ekvivalent toho, jako když v dnešní době vlastníte 1 milion amerických dolarů. Tedy budete fiatový milionář. Jo, tedy tolik k tomu, co může nastat během 10 let, vlastně díky tomu, že Bitcoin je deflační měna, když to naopak veškerý fiat měny na světě, když si to uvědomíme, jak to funguje, tak jsou inflační ve smyslu, že prostě centrální banky, jo, tisknou peníze, říká se tomu odborně kvantitativní uvolňování,
vzhledem k současné situaci, co se děje ve světě, se to pouze urychluje, jo? Jenom se podívejte, že jo, na dluh naší země, jak během relativně krátký zemi vystoupal, to znamená, že ta peněžní zásoba se bude znehodnocovat, jo? Protože vlastně v ekonomice je nějaký určitý počet služeb, zboží, statků, firem, a když rozšiřujete tu peněžní zásobu, tu fiatovou, českou korunu, dolar nebo toho, tak samozřejmě to vyústí v inflaci. Prostě ta jednotka ztratí, ta koruna nebo to euro nebo ten dolar ztratí hodnotu a prostě to je inflace. Není to jenom o tom tisknutí, ale je to i o tom poměru vlastně těch služeb, zboží, statků a všeho v ekonomice versus té peněžní zásoby. A ta peněžní zásoba se neustále zvyšuje a z toho to vychází. Tudíž hraje tam jak faktor to, že Bitcoin funguje přesně naopak, že je čím dál tím vlastně každý 4 roky potom halvinguje, těžší ho vytěžit a uvolňuje se pomalejš. Ale dost k té teorii, pojďme se tady podívat na ten graf, tady je to jednoduše znázorněný. Tady tedy ta modrá linka, právě vidíme to uvolňování Bitcoinu od začátku, jak to šlo, tak jsme zhruba někde tady a vidíme, že se to prostě zpomaluje, jo, že tady vidíte, jak to šlo prostě rychle, jo, jak se prostě uvolňovaly ty mince od roku 2010, dejme tomu, když se to celý ta síť rozjížděla, a jak jde vlastně čas, tady jsme v roce 2020 a ta křivka se vlastně vyrovnává, to znamená, že těch mincí je uvolňováno čím dál tím míň a míň, a v momentě, kdy se dostáváme vlastně na rok 2030, tak to uvolňování těch bitcoinových mincí je téměř de facto stabilní už, jo? Že to jde prostě určitou pomalou rychlostí. Naopak, tady když se podíváme na tu červenou křivku, tak právě ta bitcoinová inflace klesá, jo? Tudíž čím vlastně pomalejš se uvolňují ty nový bitcoiny a čím větší výpočetní výkon vlastně je potřeba k vytěžení těch bitcoinů, tak tím ta inflace je v průběhu času nižší. Ten bitcoin získává prostě z ekonomického hlediska na hodnotě. Je to úplně stejný princip, jako když byste prostě byli v dolu na zlato nebo stříbro a bylo by čím dál tím těžší ho prostě těžit, jo? Byli byste čím dál tím hloubš, byly tam horší prostě podmínky a tím samozřejmě se k tomu zlatu a stříbru nebo stříbru dostáváte hůř a hůř a vlastně potřebujete víc energie, víc prostě pracovníků, víc jako nářadí, víc nástrojů k tomu, abyste vytěžili stejné množství, a jde to prostě celý hůř a pomalejš, a tím pádem vlastně to získává neustále na hodnotě. Jo, to je vlastně celý ten princip, tudíž z ekonomického hlediska prostě, když se takhle na ten graf podíváme, tak ten Bitcoin prostě musí získat v průběhu času na hodnotě. Jo, a samozřejmě není to finanční rada, posloucháte pouze pro zábavu. Udělejte si svůj vlastní výzkum. Já jsem poznal lidi, kteří měli dvě vysoké školy, jo, z toho třeba jedna ještě ekonomického zaměření, a přesto absolutně nemají šajnu o tom, co se děje, a ani když jim to bylo, když se jim to pokusil někdo vysvětlit, nebo když by si měli shlídnout video, tak prostě absolutně netušej, o co jde. Jo, vidějí v tom jakoby další, prostě, že to je další letadlo, nebo že to je prostě jakýsi
že to je nějaký smečko, nebo prostě podvod, nebo tohleto, prostě přirozená obraná reakce, jo. Ale zaráží mě, že jo, že prostě ani spoustu lidí s univerzitama ještě ekonomického zaměření prostě, jo, jako prostě jim to nesepne, jo. Takže možná, že tohleto je životní příležitost, jo. O tom je tenhle ten kanál, že jo, že o tom občas natočím jako prostě video, protože si myslím, že relativně malá investice může změnit život a samozřejmě taky nemusí, jo, ale tohleto ve světě akcí nebo v tom takzvaném starém systému, v tom starém paradigmatu ještě bez kryptoměn tohleto možný prostě nebylo. Jo, jako byli tady investoři, že jo, který investovali do Amazonu, Apple, Microsoftu, ale ani tyhle ty investoři neměli takovouhle návratnost, jako když se podíváte na graf Bitcoinu předchozích let a teoreticky dalších 10 let, jestli se prostě odehraje tenhle ten scénář, jo. Takže je to jenom o tom mít prostě oči otevřený a to prostě samozřejmě přistupovat k tomu zodpovědně, ale zároveň nebejt skeptik až vyloženě moc, protože opravdu v této době se jako nevyplatí zavírat oči před novejma technologiemi.